gajek, to jsem se 25-10, situace se zhoršila, teď opět, když šlápu na brzdu, tak mi začne svítit kontrolka vlak okamžitě, takže asi i ten druhý podvozek na tom druhém voze bude nějaký špatný, nebo to bude nějaký jiný problém. Já to teda zkusím a když tak se z Veletržního paláce zase vozmu na další zastávce. Ano, to vlastně je otrpejte, jestli ti to dělá dneska při malý rychlosti nebo až při nějaký výšení, jak to dělá, ty historiky na těch 30 většinou, že to začne padat ty čudnosti. Rychlost je úplně jedno, teďka jsem měl co dělat u elektrárny, zastavit před křižovatkou a myslím, že to je jedno, v jakýkoliv rychlosti to je příjemné. Jasně, ode mě vše je konec. Ano, co pak? Ještě já doví, jestli to vůbec někam dojede. A bohužel to teda nepomohlo, zase to zaskakuje. Říkal jsem se stejně na víc jak 30 nedostal, takže to doopravdy dělá i při malých rychlostech příjem. No, dobře, rozumím. Já přemýšlím, co s sebou, protože zase to vlastně do obětí na ty čelisti. A bych to asi viděl tak, že by si zadělal se musí a jdu teda vysadit lidi, díky za instrukce, ode mě vše konec. Vážení cestující, hrozně moc se omlouvám, ale budu vás muset požádat, jestli byste si nevystoupili, protože mám závadu v Brest, budu muset vysadit všechny cestující, odbrzdit to. Moc se omlouvám za zdržení, určitě máme nějaký zpoždění, stejně že za mnou je další fronta tramvají. Takže děkuji vám za spolupráci, děkuji. Samozřejmě děkuji. Sparta, please go with one or another 25. I have any issues.
bylo docela v pohodě. Prostě semaforová velmoc. My jsme prostě semaforová velmoc. Pokud někdo někde nestojí aspoň 10 minut na semaforu, jakoby nežil. Neskutečný tohle. Naprosto nejzbytečnější semafor na světě, kde jezdí všichni jenom jedním směrem.
smrad. Já se omlouvám, tam bylo hrozný šrumec, takže jsem neslyšel všechny instrukce, ale rozhodně teďka jsem na Špejcharu střední koleji. Jaký jsou další informace, příjem? Počkejte tam na pracovníky, přivezu vám náhradní vlak. Pojďte se potom Sparta do centra. Zrovna 49. Ano, souhlasí, takže čekat na nový vlak 17.49, Sparta do centra se napojím. Díky za informace, budu tady čekat. Bude mi vše konec.